Tak diváci asi znají Cesta z města film, který byl v kinech před 12 lety a byl velice úspěšný. Takže my jsme vlastně tak nějak sbírali za tu dobu různé historky a příběhy z prostředí vesnického a lesáckého. Nazvali jsme to Cesta do lesa, protože ten film jde ještě jako hloubš do přírody. Nezůstává jenom na vesnici, ale jde přímo do lesu a zabývá se prací lesáků a myslivců a houbařů takovou vtipnou, groteskní formou. Střílím tam kance, ale v letu, já, ne že by letěl kanec, ale já letím, padám a v tom letu střílím kance, a který vlastně běží a útočí na mě a já v tom letu ho zastřelím a tím pádem jsem králem honu, že jo, to je důležitý. Já jsem z města Malého, což je Zvizovic, a vždycky jsem miloval les, který tam byl blízoučko a vlastně jsme viděli kousíček od lesa a louky a takže to mě to blízký a navíc by žiju pořád vlastně na vesnici. Takže já mám vesnici rád, mám rád vesničany a vlastně sám se stávám pomalinku vesničanem více než městským člověkem, i když na město se vázaný svou prací zase. Protože jak známo, ve městě je víc diváků. A ty jdeš kam? Zase do hospody? Jak jsi to pozná? Teď jsem doma pořád. V hospodě seš pořád. Pojď, budeme se dívat na televizi. V hospodě taky televize, si to nevíš. Tak jdi do prdele. Ale ještě chci říct, že to je docela pozoruhodné, že Vorel, pan režisér Vorel, že Vorel je tady, se hodí do tohle pavilonu, napsal ten film, režíruje ten film a dokonce sám dělá kameru, což je velmi pozoruhodné. To neuměl ani pan prezident Havel.